děkuji úctivě. Děkuji, dobrý večer. Děkuji, dámy a pánové. Děkuji. Musím vám říct dneska teda, to je z hlediska mediálních informací, velmi napružený den, protože je plno kauz u soudů všeho druhu, tak jednak je to ten případ Algren, to je jako tajemný případ vraždy těch 4 lidí v Brně. Pak je pan Kramný, taky strašný, zřejmě vražda v Egyptě. Pak je paní Naďová, tentokrát ve spolupráci s panem Rittigem. Naďová je častěji a teďko s panem Rittigem, pak pan Bralík, teda Dalík. Čili je toho hodně a člověk si říká, to je hrozný, tak ty vraždy, to jako je vždycky něco smutného. Ale na druhou stranu, když se na to podíváte z druhé strany, jsou to všechno vlastně něčím dobrý zprávy. Tak zaprvé u toho Dahlgrena, že se vůbec podařilo to odhalit a Spojené státy nám ho vydali k tomu, abychom to dovyšetřili. Pan Kramný taky, naše kriminálka vlastně odhalila něco, co zřejmě by egyptská nikdy neodhalila. No s tím panem Rittigem a paní Naďovou, tam jsem si vypsal jednu věc, protože já nemám nic radši než ty odposlechy. A tam ten právník Michal říká v tom odposlechu, máme teďka ideálně nosit prachy, zabít randáka a všechny protikorupčníky, totálně loajálně je podporovat a ještě u toho nebýt vidět. Tak kolega Randák měl být zabitý a protikorupčník, tam bych mohl být i já v rámci fondu. Ale na druhou stranu z toho vidíte nosit prachy, čili komu? No asi politiku. Čili je to taky dobrá kauza pro nás, že se to vůbec odhalilo. Takže všechny ty hrůzy, co jsem vyjmenoval, jsou dobrý zprávy, pokud bude platit, že budou patřit jenom minulosti.